tři vítězství po sobě, tak ta atmosféra nálada je dobrá. Myslím si, že to vidět i v tom tréninkovém procesu. A nejpodstatnější to bude samozřejmě to přenést do zápasu. S podporou našich fanoušků určitě podáme dobrý výkon, nebo věřím, že podáme dobrý výkon a že se nám podaří udržet tři body v doma. Pořád ještě znovu taky dneska zvažujeme, jestli se nevrátíme znovu k tomu čtyřobrácovým systému. Tak myslím si, že hlavně výsledkově nám to vyšlo. Střelili jsme hodně gólů za ty dva zápasy, ale na druhou stranu máme tam i nějaké, jakoby řeknu, věci, které se nám nelíbí, takže na to musíme zapracovat a to je asi dáno tím, že ten systém nepoužíváme tak dlouho. Tak já osobně si myslím, že to je samozřejmě věc Karviné, ale asi je zná, protože tam dlouho působí nebo pracují, takže se takhle rozhodli. Nakonec po příchodu hned byli úspěšní, takže u toho zůstali a uvidíme. Já si myslím, že Karviná určitě je velice nepříjemné mužstvo, velice pracovitý mužstvo. V některých zápasech nemuseli prohrávat ty utkání, že sahali po bodech, tak uvidíme, ale doufám, že u nás to nebude. Může to hrát, samozřejmě o to větší motivace pro ty hráče, kteří budou hrát v Karviné.